Let's go, už jsme zase tu. Hej jo. Jdeme na to. Martin, to je člověk chytrý, zapne mozek a už to sviští, vezme propисku a začne psát a u testu nemá si čeho bát. IQ vyšší než tvůj táta, to mi řekla tvoje máma, jeho IQ máme rekordy, on napsal vánoční koledy. Mezi tím, co dělal tvojí sestru, myslel na to, jak už je vestu, jeho IQ 100, pak zařval stop. Martin má vysoký IQ, přestože je dítě, polovina České republiky nestahá mu ani pokotníky. Martin, co mám dělat, když mi pes ujídá chleba? Martine, co mám dělat, když mám v zimě málo třeba? Martin se každý ptal, Martin odpovídal a pak už to nezvládl, tak chytrý chtít přestal. Zapl TikTok a NPC streamy a od té doby má